Vítejte v klubu Evropa. Nacházíme se na Houseboatu, teda zase se nacházíme na Houseboatu, i když předtím tady byl někdo jiný. Jsme na Houseboatu tady na Vyšehradě, já se jmenuji Petr Vaněk a dneska jsem tady za normálního občana. Vedle mě sedí Petr Jirman a Petr Jirman je již přes 13 let zaměstnancem Evropské komise v Bruselu. Aktuálně působí jako poradce pro ministerstvo financí České republiky, dříve působil v rámci Evropské komise na pozici hlavního auditora pro strukturální fondy v České republice. V Evropském parlamentu chce pokračovat v řešení problémů zneužívání finančních prostředků EU a pomoci tak chránit finanční zájmy českých i evropských daňových poplatníků. To je tak jako na začátek, kdo je Petr Jirman, jinak je to vysoký, sympatický chlapík, a uvidíme, co z tohohle pohovoru, rozhovoru, dotazníku a tak dál dneska vyleze. Ahoj. Ahoj. První otázka asi, můžeš přiblížit divákům, co znamená práce bruselského auditora? Tak bruselský auditor je ve skutečnosti člověk, který má na starosti audit strukturálních fondů v České republice. To znamená všechno, co k tomu patří. To znamená, že my sem jezdíme auditovat projekty, příjemce, systémy. My auditujeme ministerstva a hlavně jedna z hlavních částí té práce bruselského auditora je auditovat auditory, národní auditoři, kteří jsou umístěni na ministerstvu financí v odboru auditní orgán. Takže bruselský auditor z Bruselu jezdí 5x-6x ročně do České republiky, teda ten, co má na starosti Českou republiku, ten, co má na starosti Řecko, samozřejmě jezdí do Řecka. Jasně, a už si to nesplete někdy. A prostě zjišťuje, jak tady fungují ty systémy. Jo. To znamená poskytovatelé dotací, jakým způsobem hodnotí projekty, jakým způsobem vymáhají ty korekce finanční. Takže jedna ta část je prostě auditovat, a když se vrátíme zpátky do Bruselu, tak hodnotíme tu funkčnost, vydáváme auditní výroky, to znamená hodnotíme tu práci, tu implementaci toho, jakým způsobem se tady ty evropské fondy čerpají. Jo. Ta práce evropského auditora je strašně zajímavá, protože to není jenom jako o auditu, ale je to i o prostě monitoringu různých zdrojů informací o strukturálních fondech. My spolupracujeme s OLAFem, což je vlastně, ty asi nebudeš vidět, co je OLAF, což je protikorupční služba Evropské komise. Když máme třeba podezření na podvod v České republice, tak tam posíláme podněty. Nebo spolupracujeme s Evropským účetním dvorem, což je vlastně externí, to jsou externí auditoři Evropské komise, oni auditují nás a za tím účelem jezdí do České republiky a my občas využíváme jejich výstupy pro hodnocení práce českých orgánů. Ta práce je strašně zajímavá, ale vyčerpávající, protože my i odpovídáme třeba na dotazy členů Evropského parlamentu, když se tady v Čechách něco stane, tak je o to ohromný zájem. Posílají do Evropské komise dotazy novináři a jako my jako auditoři, když to řeknu, to padající hovínko, vždycky ten problém, co je tady v České republice, se dostane k nám a my to nějakým způsobem řešíme. Dojde tak k vám, jo? Vždycky. Pokaždý. Většinou. Hele, a je to z toho, co říkáš, já mám pocit, nebo takhle, já jsem herec a moje práce je občas stresující. Z toho, co říkáš ty, tak já mám pocit, že tvoje práce je vlastně jenom stresující. No, si to člověk nesmíš takhle brát, jo. Ono se sice jedná o miliardy, případně desítky miliard, protože já jsem třeba v Bruselu měl na starosti 15 operačních programů, to jsou ty programy, kde se rozdělují ty peníze, třeba operační program doprava, ten měl, nevím, 100 miliard rozpočet. A když takhle, takže dohromady jsem měl auditovat jakoby 500 miliard. A když najdeš nějaké chyby, tak ty chyby můžou jít do miliard. Třeba i desítky miliard, takže, ale to jsou prostě jenom, my to bereme jako čísla, to je prostě, my se snažíme najít, jestli ta tam chyba je nebo není, a kdybychom měli přemýšlet, ježišmarja, teď připravíme Českou republiku 10 miliard, tak takhle my neuvažujeme, prostě to je jenom práce a snažíme se prostě ty chyby najít. To já nemyslím tady tohle, to chápu, že v určitý moment se musíte dostat buď do toho nadhledu, že to jsou čísla, že to číslo není to číslo, který tam ukazuje, ale že to je prostě součást, nějaká matematika něčeho. No, ale na druhou stranu mně přijde, že jste vlastně nějakým bodem, který je kontrolovaný, jede něco kontrolovat, ale je vlastně dohlížený ze všech
stran na to, co se jako děje, co dělá. Ano. A zodpovídáš se z toho, co jsi řekl, tak mám pocit, že se teda zodpovídáš jako hodně na všechny strany. A u nás to ještě celkem v pohodě, jo. Protože tam je taková, já tomu říkám, implementační pyramida, kde to je prostě na první úrovni jsou ty poskytovatele těch dotací zde v České republice, to dozoruje auditní orgán zde v České republice, nad nima jsme my jako auditoři Evropské komise a nás ještě kontroluje Evropský účetní dvůr. Takže my o to se snažíme, aby jsme tu svoji práci dělali dobře. To znamená, snažíme se dozorovat ty auditory dobře, protože ještě nad sebou máme ten dohled. A ten Evropský účetní dvůr, co nad námi vykonává dohled, ten reportuje Evropskému parlamentu, jestli vlastně Evropská komise čerpá nebo nečerpá dobře. Takže my se snažíme tu naši práci vykonávat nezávisle, dobře a samozřejmě ta kontrola tam je a na jednu stranu je to dobře, ale na druhou stranu prostě... Chápu, no. Měl jsem otázku, tím, že se chceš vlastně dostat do politiky, tak mám pocit, že politika je hlavně o nějaký trpělivosti. V tenhle moment, jako pokud děláš auditora, tak mám pocit, že tady tuhle odpověď absolutně není nutný se tě na to ptát. Spíš, jak dlouho může, to fakt nevím, trvat takový audit, nebo je tam nějaká doba omezení, nebo jaký čas máte na to se vlastně podívat na ten problém? No, my toho času nemáme moc, protože v Evropské komisi jsou většinou dva auditoři, co mají na starost Českou republiku. Takže aby jsme tady zauditovali těch 600 miliard, tak sem vyjíždíme většinou 6x za rok a ta auditní mise trvá většinou týden. Takže my si z toho operačního programu máme třeba 10 000 projektů z nějakého operačního programu financovaných. My si vybereme vzorek třeba 10 projektů, během toho týdne těch 10 projektů zauditujeme. A v současné době máme lhůtu 3 měsíce na to, aby jsme vytvořili návrh auditní zprávy a sepsali zjištění. Samozřejmě pak je další jakoby následná procedura, než se to všechno uzavře, to je Česká republika nebo členský stát má právo na odpověď. Nějakou lhůtu zase. Jestli... Takže většinou do roka by se ten audit měl uzavřít. Jo? Takže a takhle máme 6 audit, no dlouhý. Já jsem řešil jednu kauzu za 2 miliardy asi 4 roky, jo? Protože ono... Evropská komise se snaží víc vstříc tomu členskému státu, takže než prostě řekne natvrdo, vraťte nám 2 miliardy nebo 5 miliard za nějakou korekci, tak prostě ten členský stát jezdí do Bruselu vysvětlovat. My prostě ty názory někdy akceptujeme, někdy neakceptujeme a v jednom případě to trvalo 3-4 roky, než jsme se po všech výměnách informací dostali k závěrečnému verdiktu. Jo. Takže ale jako v Čechách to trestní řízení, což je trošku jiný případ, trvá jako 10 let, když to tady vidím. Tady je to, tady umíme. Když jsou rád, tak to je 80 let a ještě nejsme na konci. Ještě, no, takže to taková, u nás to trvá rok, dva, tyhle ty 4 roky to byla výjimka. My se snažíme v současnosti to zkracovat, nebo kolegové, co jsou teď v Bruselu, takže si myslím, že do roka je známo. A když a oni to jsou strašně komplikovaný případy, to si vlastně nemůžu představit, co se tam děje. Na jaký problémy s využíváním strukturálních fondů v České republice si nejčastěji narážel? Tak obecně auditoři strukturálních fondů většinou naráží na problémy v oblasti zadávání veřejných zakázek. Jo. Takže i největší četnost zjištění i ve finančním objemu se třeba jedná 60, 70, 80 %. To znamená, když bych se to snažil vysvětlit laikovi, to znamená, to jsou ty zakázky, které se zadávají z ruky. Jo. Třeba na různé IT softwary, kde častokrát se stává, že se dá z ruky. V případě ve stavebních prácech jsou často nelegální více práce. Jo. Já uvedu třeba příklad, aby si dokázal představit. Je vytendrován třeba nějaký tunel, teď myslím jako tunel. Jako ne ten tunel. Jako tunel doopravdy tunel. Opravdový, viditelný. Viditelný tunel. Třeba stojí 5 miliard, vyhraje to nějaký dodavatel, to je dá nejlevnější nabídku a pak přijedeme na audit a najednou zjistíme, že to stojí 6 miliard, jo? Takže tam je miliarda více práce a my třeba začneme zjišťovat, proč jste teda zaplatili 6 miliard místo 5 a oni začnou třeba na nás hrát takový habaďury, že třeba ten tunel se musel rozšířit o metr a my jsme říkali, to jste nevěděli předtím, než se to jste nejdřív naprojektovali 10 metrů tunel a pak najednou se kope 11. Potřebujete dalších 50. Takže to jo. Jsme třeba neuznali, jak to byla najednou jako během půl dne najednou miliarda. Jo. Takže nebo v těch IT zakázkách tam se dávají ty, já vím, Piráti hodně řeší, jsem tady viděl včera,
A myslím, že Ondřej je profanta, který řeší tady ty zadávací řízení, kdy to, se to dává z ruky na základě toho, že prostě jsou tam nějaké vlastnictví zdrojových kódů a zadavatel si se domnívá, že nikomu jinému tu zakázku udělit nemůže, než tomu původnímu dodavateli. Já jsem měl případ třeba v tom, že jsem auditoval zakázku za 2 miliony IT, otevřené výběrové řízení, a pak upgrade byl udělaný na další zakázka na vylepšení toho systému za několik let, třeba stál 15 milionů a tam už soutěž nebyla, protože kvůli zdrojovým kódům prostě to musel dělat ten samý. A další upgrade za dalších 5 let stál třeba 300 milionů a to už si říkáte, jo, to jsme samozřejmě neuznali, na to byla tam právní válka, protože jako dát někomu z ruky 300 milionů, to už jako není samé. Já z toho, no, to je fakt jistý. Jak je na tom Česko ve zneužívání dotací v porovnání s jinými zeměmi EU? Kdybys třeba přijel právě do toho Řecka ty, kdybyste se na tom letišti s tím auditorem prostě nazdar, čau, jak se máš, dobrý. A vyměníte si ty letenky a ty pojedeš do Řecka a on pojede sem. Já samozřejmě... Krom toho, jako pojďme, a teď pojďme dál. Co ten Řek řekne tady na to a co třeba ty bys si řekl na to, co se děje v Řecku, jestli to jde takhle. Já jsem lázaný mlčenlivostí, takže já úplně nemůžu mluvit o všem, ale samozřejmě nechci křivdit jenom České republice ty zneužívání evropských fondů, to se děje všude, jo. To prostě všude, po každý je to v jiné míře a zrovna tak. Já řeckého auditora znám, je to, a on v Řecku, nebo bývalého řeckého auditora, on v Řecku našel také toho, když to řeknu takhle kulantně, také toho našel dost a on se dokonce stal persona non grata v Řecku, takže Řek jednou přijel za Evropskou komisi do Řecka a jelikož tam před několika lety udělil korekci ve výši, já nevím, třeba 15 miliard českých korun v eurech, tak dokonce se stalo, že ho nepustili na jednu konferenci, protože tím, jak vlastně auditoval, takže v tom Řecku ty problémy byly určitě taky. No. Jo. Takže to není jenom Česká republika, to je, problémy jsou všude, ale jsou zde určitá česká specifika, který bych nazval. A ty můžeme třeba jakoby můžeme třeba, já nevím, jestli jsi někdy viděl karlovarskou losovačku, jestli jsi o ní slyšel. To karlovarská losovačka. To je bába tutovka, něco takového. No, tam se jakoby předvybírali jako dodavatelé na určité stavební práce. Aha. A probíhalo tam losování a ten pán tam losoval, hledal tak dlouho až toho to správného. Až mu to vypadlo z toho rukávu. Než to našel a u toho seděla, oni se ještě natočili na video, jo, chytráci, aby to každý prostě viděl, jak to je netransparentní. Notářka u toho seděla, smála se. Prostě tak to je taková věc, kterou jsme v Bruselu řešili, že tyhle losovačky, to je prostě problém. A my jsme jako nakonec prostě tu Českou republiku jako dotlačili k tomu, aby se ty losovačky jako zrušily. A takovýhle specifik českých bylo několik. Jo. Takový jako výmysly, jako že takový, že něco takový, vymyslíme. Takový, jako Češi jsou docela kreativní. Kreativní, přesně, tak. To je kreativita, takže my odhalíme něco jako v Bruselu a oni přijdou s něčím jiným. Jo. Takže my jsme třeba v roce 2012, tady jsou ty anonymní, tady byly ty anonymní akcie a tohle. Takže my jsme v rámci, jako my jako auditoři dáváme i jakoby v rámci prevence doporučení, které jsou pak zasílány do České republiky jednou za rok, do České republiky jednou za rok v rámci takzvaných doporučení Rady Evropské unie, tak tam jsme dali, že jsme zjistili, že tady prostě se často mění úředníci. Pak jsme zjistili, že tady pořád není ten zákon o státní službě, takže přijde nový ministr, vyhází je všechny, nasadí si tam své kamarády nebo jiné úředníky a oni ztratí tu svoji znalost, takže pak se špatně čerpá, když oni prostě nemají prostě ten přehled. A tyhle časté změny jsme přemýšleli, kde je ten problém, pak jsme zjistili, že tady prostě ty úředníci nemají dostatečnou ochranu, jako třeba my v Bruselu nebo v jiných členských státech, a to pak vede k chybám. Jo, i ty anonymní akce jsme řešili, je toho dost, co jsme se snažili jako ty České republice jakoby pomoct. Mm-hmm. I když to nebylo často moc, jakoby ta pomoc jako opětována nebo vítána. Ne, jakože nebyla, jakože občas, proč občas, to děláte? My jako, si to proč zasahujeme do vnitřní, proč Evropská komise jakoby zasahuje do vnitřních jakoby legislativních procesů České republice, takže to byly spíš od nás taková doporučení. Protože jsme si mysleli, že by to určitě pomohlo. No, my to vlastně nemáme moc rádi, tady ten národ, vlastně nemá moc rád, jakoby, vlastně, když mu někdo říká, co by měl udělat, ale
Je to takový doporučení? No, občas je to doporučení, občas je to takové jako povinné, protože pak, když se to sváže s tím, jestli ta Evropská komise bude posílat ty dotace nebo ne, v rámci předběžných podmínek, tak ono už je to pak povinné. Jo. Mm. Ale nikdy to nebylo nějaká své vůle Bruselu. Vždycky to bylo, ty auditoři něco viděli, říkali, OK, tady bychom to mohli takhle zlepšit. Tak. Zjistili jsme teda, že jsme takový kutilové vlastně tady v tomhle tom. Tak měli jsme, že obéďu zahrádkáře, všechny tyhle ty věci, jako umíme sázet rajčata, takže umíme vlastně vymyslet i tady tyhle ty věci. Jsme třeba v top 10? Aspoň takhle jako řekni. Když ono, ono my musíme být ono. V top 10, protože jsme top 10 největších čerpačů v Evropské unii, tak Česká republika automaticky s tím je svázano, že tam je nejvíc, jako ty, co nejvíc čerpají, to znamená Polsko, Česká republika, Slovensko, tak ty automaticky ty auditoři s tím nachází nejvíc chyb. Jo. To je jako logický, jo. Jo. Ale, takže jako top 10, tam jsme určitě, tak top pět, protože jsme vlastně... Pojďme dál, top 5. Top 5, já bych to nějak nerad hodnotil, protože já úplně nemám jako... Dobře, ne, jako... tak jsem to zkusil, no, tak se napijeme teďka a já řeknu pak další otázku. Ještě se podíváme jinam. Proč jsi se vlastně rozhodl vůbec kandidovat za Piráty? Proč za Piráty? Já jsem se rozhodl, protože Piráti jsou podle mě nejtransparentnější politická strana v České republice. To znamená ty jejich procedury, oni bojují proti korupci a oni nejen o tom mluví, ale oni ty činy dokonce dělají. Jo. Jako tady je řada politických, nebo byla v minulosti řada politických stran, kteří o tom jenom mluvili a pak skutek utek, ale přijde mi, že Piráti prostě i ty činy dělají. Já jsem je monitoroval, pozoroval jako i z toho Bruselu, i tady z České republiky, že oni prostě proti té korupci a proti tomu zneužívání evropských fondů bojují a myslím si, že to myslejí upřímně, na rozdíl od tenkrát pana Grossi, to taky myslel upřímně a mně se to strašně líbilo a já jsem si říkal, že já s těma znalostma po těch 8 letech, kdy si myslím, že potřebuji změnu od toho zneužívání dotací, tak jsem si říkal, že by bylo fajn zkusit to prosazovat, jak už jsem pochopil, poznal ty systémy, už vím, jak to funguje, kde jsou ty chyby, co bude zlepšit, tak mi přišla jako logická cesta prostě se přihlásit do toho otevřeného výběrového řízení na europoslance u Pirátů. Mm-hmm. Takže já jsem teda nestraník, protože já jako auditor jsem předtím žádnou politickou aktivitu nikdy nevyvíjel, to já jsem ani nemohl. To si neumím představit, že bych dal korekci někomu 10 miliard a přitom byl v nějaké politické straně, to by okamžitě byl útok zpětně na Evropskou komisi, to nepřipadalo v úvahu. Ale v současné době, kdy už jsem jenom jakoby externí poradce a uvažuji o nějaké změně, jsem si myslel, že tohle je politická varianta. Mm-hmm. A ty chceš teda jít jenom do toho Evropského parlamentu, nebo když by nevyšel Evropský parlament, tak bys třeba pokračoval dál s Pirátama nějak ve spolupráci jako nestraník, nebo... Tak já těch variant mám několik. První varianta je, že se vrátím do Evropské komise a budu pracovat jako auditor třeba na jiném členském státu, třeba jazykově nejblíž Slovensko, nebo někde, kde se mluví anglicky. Druhá varianta, že se stanu poslancem. Třetí varianta, že odejdu na mateřskou dovolenou na 2 roky, dám si pauzu a vyčistím si hlavu, což je super varianta. Takže tady ty tři varianty jsou na stole pro mě a já uvidím případně i těm, kdyby byl na té mateřské, tak samozřejmě můžu s Pirátama tady debatovat. Když půjdu zpátky do toho Bruselu, tak se zase dostanu do toho módu jakoby mlčenlivosti a jasně, politické nezávislosti, tak tam by to byl větší problém, ale jsem samozřejmě s Marcelem v Bruselu na pivo zajdu vždycky. Ale dneska tady sedíme hlavně kvůli tvojí vlastně ty jedný roli, kterou by si možná i si přál, ne? A to je ten europoslanec, nebo kterou bys klidně jako, do který by si rád šel do téhle změny. A mě by zajímalo, říká se vlastně, že Česká republika je pod diktátem Bruselu. Je to taková... Je to fráze, nebo je to něco, co se tak jako neustále dostává? Je to pravda, není to pravda? Co k tomu můžeš říct? Jako není to pravda. My, co jsme v Bruselu, já pracuji pro Evropskou komisi 14 let.
toho jsem 10 let v Bruselu bydlel, teď pořád jsem zaměstnancem, ale jsem v Praze. A tady ten diktát Bruselu, to já bych to rád vyvrátil ze své pozice, protože Evropská komise jako nadnárodní instituce dělá všechno pro to, aby vyšla vstříc členským státům a jejich požadavkům. To znamená, když se přijímá nějaké nařízení v Evropské unii, tak členský stát tam má svoje europoslance, ty o tom hlasují. Má tam svoje zastoupení v Coreperech, to jsou nejvyšší zastupitelé členských států v Bruselu. Jezdí tam ministři, ale dříve než nějaké nařízení vůbec dojde do takového stádia, tak je řada výborů v rámci komitologie. Já už vím, že se zase dostávám někam, kde ty termíny neznáš. Komitologie to je takový jakoby souhrn různých výborů v rámci Evropské unie, kde se stýká Evropská komise a členské státy. A tam probírají veškeré aspekty těch nařízení, které třeba za 2, za 3 roky vejdou v platnost. Takže ti úředníci každé ráno odlétá do Bruselu, já nevím, 7 hodin letadlo plné úředníků a tam řeší věci, které vejdou v platnost. Takže když mi někdo řekne, že tam je diktát Bruselu a že vůbec my o tom nerozhodujeme, tak to není pravda, protože my jsme Brusel, my tam máme evropské poslance, ministry, úředníci, všechno se řeší 2, 3 roky a tady ten diktát Bruselu, to řekne jenom někdo, kdo tam byl třeba 2x za život na vejledě a vůbec neví, co se tam děje. To je prostě tak strašně zjednodušení nepravdivý. Naopak, občas by si některé členské státy ten diktát z Bruselu opravdu jakoby zasloužili, jo? Ale on není. Jo? Takže já nevím, jestli jsem na to takhle dokázal srozumitelně odpovědět jakoby lajkovi. Dneska to bylo v Seznam zprávy, bylo na titulek diktát Bruselu. Takže je to mediálně využívaný, zneužívaný napříč celým s mediálním spektrem. Přitom Seznam je liberální. Přesto se tam objeví ten titul. Hmm. Ono, já nechci, jako občas se stane, že nějaká instituce nebo i Evropská komise udělá chybu, to se stane vždycky, jo, v rámci těch nařízení, kolik jich tam je. Ale tady ten diktát z Bruselu, to je zneužívaný, to prostě není pravda. Tam Česká republika tam má tolik zástupců na tolika úrovních, ovšem se ví, a pokud pak se najednou tady někde objeví nějaké nařízení, jakože máme nějaké zakázané pomazánkové máslo nebo něco takového, tak zatím jsou vyjednávání 3 roky a všichni to vědí a třeba i to má nějakou logiku, proč to ten Brusel takhle udělal. Ale největší problém je v tom, že když máte 28 členských států a každý stát má prostě nějaký jiný zájem, tak ta Evropská komise musí najít jakoby kompromis. Takže občas ten kompromis se nějakému státu nelíbí a oni řeknou, no to je diktát Bruselu, ale to bylo demokraticky odhlasovaný třeba kvalifikovanou většinou. A občas se stane, že ten třeba ministr nebo někdo hlasoval pro a za 3 roky to třeba v tom členském státě jako zapře. Protože si řekne, ježišmarja, teď je z toho mediální kauza, nebo europoslanci, co se taky stává, oni třeba hlasují pro, někdo hlasuje pro, někdo proti, najednou se z toho vyloupne nějaký mediální problém. Jo, třeba GDPR, a pak se zpětně zjišťuje, kdo vlastně hlasoval jak, a ty samozřejmě mlčej, že? Co jsme to vlastně odhlasovali? Co jsme to vlastně odhlasovali? Jo. Myslíš, že trpíš? Přišel s dovolením ještě diktát, nevadí, že zlevníme telefonní hovory. To byl přímý diktát Brusel, jestli se nepletu. Tak já si myslím, že zrovna tady ten diktát, já teda jsem velice rád, že aspoň někdo tady na ty... To je celoevropský vlastně nějaký tady, dohoda, že? Protože ta to je strašně neradí u nás. Celoevropské dohody. No, tak oni ten roaming zlevnili a teďkon i jako i ty hovory jako do zahraničí, což není roaming, že jo, teďkon to bylo někde v novinách, což já takový diktát, já bych zrovna přivítal, jako víš. Jo, to je taky. Mám zlevnější hovory, tak. Myslíš si, že trpíš hypopotomonstrosesky pedaliofobii? Ty, já nevím, co to je. To je strach z dlouhých slov. Já jenom, že používáš slova, který vlastně, myslíš, že jo? Že používáš, co jsi to říkal s těma, co jsem se to zeptal, mně přijde ta politika zabalená vlastně tady do takových těch slov, že se hodně pak používají slova, které vlastně já nechytnu, nevím co, a vlastně mě spíš jako unavujou. A zase mluvím za sebe, jasně, jako za normálního občana vlastně. Mám pocit, že tam schází lehce nějaká normální jako řeč. A kdyby to bylo normální a přirozený, tak se nebudou schovávat vlastně, jak kdyby měl být audit na to, jak se mluví. Protože pak si rozumíte vy sami, ale vlastně my normální lidi si nerozumíme. Já tomu rozumím. Já se snažím teda mluvit
srozumitelně, ale samozřejmě po těch 14 letech v Bruselu, kde prostě používáme termíny, které jako my všichni víme, co rozumí, a my už si pak třeba ani neuvědomíme, že to je prostě slovo, kterému ty třeba nerozumíš. Takže já se snažím mluvit otevřeně, ale jako nevyhnu se těm termínům někdy, takže já se za to omlouvám. To bylo, ne, já myslím, že do téhle chvilky si zatím mluvil velmi srozumitelně. Kdyby ti něco nebylo jasný, tak já se přihlásím, nebo ti skočím do řeči. Jaké pravomoce má EU a OLAF, co se týká zásahu do rozdělování dotací u nás? No, takže to já se zase dostanu asi do těch termínů trošku. Tak schválně to zkus já bez to nich. Zkusím to bez nich. Strukturální fondy a zemědělské fondy, to je asi 80% rozpočtu Evropské unie a ty se rozdělují tak, že ty peníze se hodí do toho členského státu. A ten členský stát si je jakoby primárně rozděluje, jo? Rozděluje, kontroluje, audituje a Evropská komise, tam pár lidí to nějakým způsobem monitoruje, audituje a to je princip sdíleného řízení. Že ta primární zodpovědnost za čerpání, za utrácení nebo jako jak bych to řekl, čerpání, to už je technik. Ne, čerpání je srozumitelné. Takže za to čerpání, kontrolu, audit má vlastně zodpovědnost ten členský stát. Samozřejmě jsou tam dohody, že ta Evropská unie prostě dá nějaký rámec, ale budeme podporovat ekologii, nebo budeme podporovat tady inovace, tady infrastrukturu. A členský stát, jako členský stát Evropské unie, se v rámci těch mantinelů prostě si navrhne nějaké programy, jak bude čerpat. A takže ten členský stát má strašně důležitou roli. Mm-hmm. Evropská komise pouze jakoby monitoruje, kontroluje, audituje. Občas se stane, že prostě když ten členský stát to dělá špatně, tak přijede auditor, třeba jako já nebo někdo z OLAFu, řekne, hele, tohle je podvod, tady jste čerpali špatně, vraťte nám ty peníze. Ale my vždycky jako z Evropské komise, když se něco najdeme nějaký problém, tak to chceme po tom členském státu. To znamená Česká republiko, vrať nám 5 miliard tady za ten problém. A pak je na členském státu prostě dohledat toho viníka, potrestá ho, nepotrestá ho. Takže ta role je rozdělená takhle. Evropská komise to chce po členským státu, členský stát sám, pak dál trestá viníky. Ty jsi se ptal na roli Evropské unie, tak teď jsem se snažil vysvětlit, jak je to rozdělený. A ještě OLAF. OLAF je de facto protikorupční orgán Evropské komise, takže oni ale, když jezdí do České republiky vyšetřovat nějaké podvody nebo podezření na podvod s těma eurofondama, tak oni nemají takové pravomoce jako česká policie, oni s nima spolupracují. Já teda nejsem úplně expert na OLAF, já tam ty lidi sice znám, ale úplně jako nikdy jsem tam nepracoval, ale přesto to povědomí mám. Oni zase, ta jejich práce není tak odlišná od té naší. Oni de facto auditují, ale mají trošku lepší přístup k některým databázím, nebo můžou využívat policii k spolupráci. Můžou se dostat dál a mají jakoby nějak rozšířenější. Přesně, my třeba spolupracujeme s auditním orgánem, nebo s tou implementační strukturou, už jsem zase u termínu, to znamená ty poskytovatele dotací v Čechách, ministerstva hlavně, a my je auditujeme s nimi, od nich si žádáme informace. A ten OLAF, ten to řeší hlavně s policií, a pak OLAF, když teda dospěje k nějakému závěru, že se stal podvod, tak napíše o tom zprávu, pošle to jakoby k nám na DG Regio, kde pracuju, a my pošleme do České republiky, tady máme podvod, vraťte nám tolik a tolik peněz. Ale už konečného viníka jako trestní řízení OLAF nevede, oni dělají jenom takové správní řízení, to už zase tady v Čechách, orgány činné v trestním řízení, to znamená policie, prokurátoři, ty mají na starosti dohledání toho viníka, toho podvodu. Ono se často se stane, že oni ho nedohledají. Jo. Proto teď vzniká, si myslím, že to je jeden z důvodů, teď vzniká evropský prokurátor, že si myslím, že řada, nebo... Jak ho nemůžou dohledat, jako když... No, ono, to je... Jako, že to je tak jako vyfabulovaná, nebo je to vyfabulovaná no, postava, nebo něco... Ten problém, nebo, ten problém je no. Tak, že často se stane, že Evropská komise, ať už OLAF, nebo i audit, prostě konstatuje, toto je chyba, toto je podvod. A dál? A od České republiky řekne, vraťte nám ty peníze. Česká republika je vrátí, souhlasí s tím, ale pak už je na třeba finančním úřadu, aby zahájil daňovou kontrolu a ty peníze vymohl. Ale finanční úřad třeba řekne, my jsme dospěli k závěru, že nedošlo k porušení rozpočtové kázně. Ale my řekneme, ale Evropská komise už to neřeší, protože ten evropský, já jako auditor Evropské komise jsem zodpovědný za to chránit rozpočet Evropské unie a to dělám. Tím, že Česká republika vrátila ty peníze,
my de facto skončíme. Česká republika má povinnost, nebo podle nařízení měla by dál vymáhat, ale častokrát se stane, že třeba má jiný právní názor a nevymá, jako, jako dojde, jak bych to řekl, prostě má jiný právní nechce. Názor a řekne, že to. Jo. A to se stává velice často a to je jeden z důvodů, proč já chci do Evropského parlamentu. To je strašně, proč? To je problém, protože víš, kdo to pak zaplatí. No my ne. No ty, no. A daňový poplatníci. Jako my, jako myslím. Daňový poplatníci, no. Protože pak to protože zůstane na bedre. Protože stát že to nechce. No, oni to třeba i u soudu prohrajou. U českého soudu. Jo, že tam třeba nejdou, nebo tam pošlou někoho. Nebo tam ani, nebo to prostě jo. Sami zavřou tu kauzu, nebo to jde k soudu a soud řekne, nestal se. A problém je v tom, že my jako Evropská komise se řídíme rozsudky Evropského soudního dvora. A my jsme schopni si to vymoci, ale na národní úrovni se to z nějakých důvodů prostě nestane. Hmm. A přitom ty pravidla jsou stejný. A ten rozdíl, to jde na úkor daňového poplatníka a vy ani nevíte, co za koho zaplatíte občas. A to je jeden z důvodů, proč já chci to Evropského parlamentu. To bylo vlastně fajn, že jsme dostali na zaplacení daní, jsme dostali vlastně EET proužek, kam to šlo, jako. To by bylo dobrý. To není vůbec blbý nápad, to by mě bavilo vědět, jako kam to jde. Kam vlastně moje peníze z daní jdou. No, komu jste zase komu jsem zaplatil to, že mohl něco někde blbě postavit, nebo někde něco vytunelovat, nebo zatunelovat. Evropská komise našla chybu tady, ale já a tím pádem to zaplatila Česká republika, to znamená, a co čili a ty, když bys se tam dostal, tak vlastně by tvoje práce byla? Moje práce? V ten moment? Já bych chtěl do výboru pro rozpočtovou kontrolu, který má na starosti tady kontrolu těch, jakým způsobem jsou ty eurodotace čerpány. Já de facto teď jako auditor dělám v podstatě to samý, akorát bych byl na vyšší úrovni, kde bych mohl o těch problémech mluvit otevřeně, řešit i jako takové obecné, ty systémové problémy. Měl bys větší pravomoce vlastně, něco jako ten... Pravomoce nejsem si úplně jistý, ale určitě bych mohl mluvit více otevřeně i do médií. Já jsem teď vázaný mlčenlivostí v konkrétních kauzách, ale to neznamená, že o těch obecných problémech nemůžu mluvit a říkat je víc nahlas. Já myslím si, že bych dostal daleko větší prostor v tom Europarlamentu tyhle problémy, o kterých teď tady mluvím, řešit. Takže tady to je jeden z důležitých problém, co já bych řešil. Já bych se zeptal, máme tady jedny společná pravidla, Evropská komise postupuje podle nich. Jak to je? V České republice to není problém. Já najdu chybu, Evropská komise řekne, tohle je chyba. A členský stát řekne, podle českých zákonů to není chyba. Ale ty české zákony vychází z těch evropských. Takže tady existuje určitá dualita, rozdílnost rozhodování evropských institucí a národních a vzniká z toho určitý schodek, který je hrazen daňovými poplatníky. A já si myslím, že by bylo dobré se na tento schodek nějakým způsobem to sladit. Teď už to začíná, jako probíhá tady ty finanční úřady, probíhá tady jednání, že jo, různě, ale myslím si, že by bylo dobré o tom více mluvit a vyřešit to. Protože pak už to souvisí se spravedlností, s právním státem, proč? Protože to je nespravedlivé prostě po daňových poplatnících chtít, aby zaplatili za něco, co Evropská komise nebo Evropská unie považuje jako chybu, tak ať to zaplatí ten viník, ten, kdo ji způsobil, a ne daňový poplatník jako ty. Já vím, že jsem se do toho trošku zamotal. Nezamotal, ne, spíše mi z toho špatně. Pojďme dál, mimo to, jako nebo takhle, za mě seš, z toho, co jsi zatím řekl, tak mám pocit, že pro mě seš člověk, který se tím auditorstvím zabýval delší dobu, a na dobrý úrovni a moc bych ti přál, aby ses tam dostal tady dál a protože zatím z toho, co jsem mohl se nějak jako dozvědět, tak máš o tom přehled a držím ti palce. Děkuju. Mimo vlastně to auditorství si fungoval nebo funguješ ještě jako poradce pro Ministerstvo financí. Ministerstvo financí je pro mě taková jako molekula, tyjo, která prostě takhle to řeknu. Jsem potkal kamaráda, co pracoval na finančáku, na nějaký pozici a říkal, že se to vlastně za vlády nového ministra se to vlastně jako změnilo a že to je vlastně vnitřně, že to je super, že to je dobrý a vlastně, že to je správně. A mě by zajímalo vlastně, což mě překvapilo. Já to správně nějak jako zatím nevidím, neznám to, protože mám pocit, že tam ta postava, která je, tak vlastně je taková, že jednou
je to nejkontroverznější vlastně postava, mně přijde jako České republiky v současné době. Mě by zajímalo celkově tvůj náhled tady na tohleto, protože vlastně jsi tam jako poradce, takže jsi v nějakém kontaktu. Za prvý, jak ten finanční úřad pracuje, jestli se to zlepšilo, co je tam dobře, co je tam špatně, a tohle by mě zajímalo. Ty asi mluvíš o zajišťovacích případech, případech, jak ty finančáky vlídly na ty firmy a pak se nějakým způsobem tak, soudy. Nebo, nějak, no. Protože já ti to řeknu takhle, to není můj obor. Já jsem externí poradce vyslaný Evropskou komisí, abych radil na audit eurodotací. Aha. Na to my se soustředíme. My tady ty daňové věci vůbec neřešíme. Aha. A i kdybych je řešil, tak já bych asi o tom moc nemohl mluvit. Počkej, takže eurodotace to je vlastně spojený i s Čapím hnízdem, ale to je asi věc, o který nesmíš mluvit. Nesmím. Okay. Ale abych to řekl, tak jenom mrkni financí, třeba, jenom něco nějak naznáč. Mrkni dvakrát, když ano, a jednou, když ne, a pak jenom koukej normálně. Jako o Čapím hnízdě nic. Už je rozhodnuto, to je uzavřené. Mrkno se jednou. Dobrý. Čapí hnízdo už je z pozice Evropské unie uzavřená věc. Olaf řekl, že je to podvod. Evropská komise poslala dopis do České republiky, vraťte nám 50 milionů, Česká republika 50 milionů vrátila, tím je to uzavřeno. Teď už se to zase řeší jenom na národní úrovni, v rámci trestního úřadu, a to už de facto jako Evropskou komisi. Já myslím, že už ty peníze byly vráceny, jestli si pamatuju, takže už teď už se řeší jenom trestní rovina, a já samozřejmě nechci zasahovat do nějakého trestního řízení, nevím, jaký jsou důkazy tohle, to už je prostě na národní úrovni. Orgány činné trestní řízení, soudy a ať si to, jak to dopadne, jak to dopadne. Já když vidím, jakým způsobem se řeší rád už 8 let a tam měli odposlechy v celém baráku snad i na záchodě, jak šustil penězma, 8 let nic není jako odsouzený, tak mám trošku pocit z toho, že ta spravedlnost tady jako kulhá. Je to takový Tolkien pan prstenu, je to na tři povídky. Já naštěstí jako auditor to nemusím dělat, jo. Já prostě udělám si ten svůj audit, řeknu, je to chyba, je to nesrovnalost, vraťte nám ty peníze a za půl roku jdu někam jinam. Čili seš poradce, pojďme, děkuju tě moc. Ale takže poradce, pojďme ještě jednou k té otázce, jak hodnotíš práci ministerstva z profesního pohledu? Takže já bych se v té oblasti, co se týká eurodotací, tak je tady velký posun jako k lepšímu. My jsme vlastně v roce, jako teď my mluvím jako Evropská komise, jsme v roce 2012 zastavili veškeré dotace do České republiky v rámci naší oblasti, to znamená, to bylo asi 80% strukturálních fondů. A jedním z hlavních důvodů byl nedostatečná kvalita a nezávislost auditního orgánu, což jsou ty auditoři, kde teď jako radím. A od té doby, od roku 2012 až teď do roku 2019, tam je jakoby nárůst té kvalitě kompetence. Takže problém, oni, ty lidi teď, co tam jsou, těch 200 auditorů, oni jsou kompetentní. Jo? Takže to je jedna věc, ale to je jenom vždycky jedna stránka věc, je kompetent. Oni mají. Já jsem snažil se jim pomáhat, jak trošku jsme je drillovali, když jsem byl v komisi, teď nějakým radím, tak předávám ty zkušenosti. Já už nemám co předat, já už jsem tam skoro zbytečný. Oni vědí, co mají dělat. Druhá věc je, aby si udrželi tu svoji nezávislost. Protože problém auditu v členském státu je, že když něco najde, tak se z toho může stát díra do rozpočtu. A když máte zároveň auditní orgán na ministerstvu financí a ve vedlejší sekci máte odbor rozpočtu, a když auditní orgán něco najde a nevymůže se to a zaplatí to vedlejší náměstek, tak to je podle mě problém, který není jenom jako v České republice, takhle je to nastaveno. A já si myslím, že ty auditoři, že by prostě systémově měli být přesunutý někam jinam. Protože to jsou de facto, když to řeknu, jsou mezi dvěma mlýnskýma kamenama. Z Evropské komise my jim říkáte, auditujte, hledejte, jo, mějte ty nesrovnalosti, nebo vytvářejte, spravedlivě auditujte. Problém je, když oni něco najdou, tak to tady v české státní správě může vyvolávat tlaky. Protože, jo, a oni jak jsou tady umístěni, oni nemají takové krytí jako já v Bruselu. Já když jsem přijel do České republiky, něco najdu, odjedu do Bruselu, tam mě nadřízení pochválí a je to v pohodě. Když to oni tady prostě jak najdou za 3 miliardy, najednou je to schodek státního rozpočtu, jde to do schodku, o to se zvýší, protože se to nevymůže. A oni tady můžou být, já neříkám, že jsou, ale ten systém je tak nastavený, že ten audit, si myslím, že by potřeboval větší nezávislost systémovou.
A já to by byl jeden, já si, jenže problém je, že členské státy nebudou chtít tyhle auditory třeba přesunout pod Evropskou komisi, protože to už by šlo proti tomu principu to by sdíleného řízení. Ale já bych byl za to rád, a hodně lidí si tohle myslí, ale takhle je to nastavený, to není tady problém České republiky, to je obecný problém celkově. A já proto bych v Evropském parlamentu bojoval za větší nezávislost národních auditorů, evropský audit bych posílil. Tam jsou dva auditoři za Českou republiku, já myslím, že to je strašně málo. Tady máte 600 miliard, máte na to dva auditory. Já bych prostě to nějakým způsobem snažil řešit. To je i další důvod, proč si do toho Evropského parlamentu prostě chránit tady ty auditory, whistleblowery. Tady máte řadu statečných lidí v České republice, kteří tady nahlásí nějakou korupci a pak samozřejmě ty lidi z toho systému po nich jdou a ještě za to trpí, tak ty potřebují větší ochranu. Jo, takže těch věcí, co se v tom Evropském parlamentu dá dělat ohledně eurodotací, je docela dost. Jo. Mm-hmm. Piráti mají v programu dovoleb do Evropského parlamentu i transparentní hospodaření s evropskými penězi. Jaké konkrétní kroky budou Piráti v Evropském parlamentu prosazovat? Tak já si myslím, že už jsme tady toho hodně zmínili, jo. Takže já si myslím, že Piráti, já teda nejsem člen Pirátské strany, jsem nestraník, ale myslím si, že na tom programu se s Pirátama shodneme, což je samozřejmě absolutní transparentnost, jo. Když chcete bojovat proti zneužívání čehokoliv, tak vždycky je to transparentností, jo. To znamená, komu Evropská unie ty peníze posílá. My bychom měli vědět, ty příjemci, subdodavatele, dodavatele, ty by měli rozkrývat, kdo za nima stojí. To si myslím, pořád je problém velký. Jo. Druhá věc je, ty peníze z Evropské unie, mi přijde, že my tady financujeme všechno od Šumavy k Tatrám, že by to chtělo trošku větší koncentraci. Jo. My tady financujeme rozhledny pod kopcema, místo na kopci, a přitom nemáme dodělanou D1 a její paralelu, já nevím, z Hradce do Olomouce, aby se líp cestovalo, to nemáme. O rychloželeznicích ani nemluvím. Jo. Takže já bych koncentroval ty finance na jako míň jako oblastí, životní prostředí, infrastruktura, internet, konkurenceschopnost, a myslím si, že financuje Evropská unie skoro všechno. Jo. Tak to je druhá věc. Pak samozřejmě bych podporoval v rámci zemědělských dotací, bych podporoval ty malé rodinné farmy, než ty velké kolchozníky, kteří tady jako částečně ničí tu půdu a podzemní vody těma chemickýma postříkama. To si myslím, že to tady teď v médiích běží. Myslím si, že to má vliv na sucho, a obecně velké firmy přece nepotřebují dotace. Problém je, že jak neznáte, kdo ty firmy vlastní, tak oni se ty velké občas převlíknou za ty malé, že jo. Hmm. Takže my tady financujeme malé firmy a končí tou daňovým ráji někde a pak se z ní vyloupne, jako že to vlastní velká firma. Takže toto je potřeba řešit strašně. Pak samozřejmě tady ten nezávislý audit. Já bych podporoval ten audit v Evropské komisi a v Evropském účetním dvoru. To jsou strašně kompetentní a nezávislí lidi a jich málo. A některé členské státy s tím mají problém, protože oni by nejradši byli, aby vůbec nejezdil audit z Evropské unie. Prostě my si to tady rozdáme, zauditujeme sami, to nám vyhovuje. Takže občas jsou tam jakoby tendence ještě víc těch pár auditorů, co tam je oslabit. Takže já bych je naopak posílil. Jo. Já jsem tam pracoval 10 let. Prostě to jsou jako chytrý lidi. Takže posílit audit, ochrana whistleblowerů, a prostě tady je, a nejradši bych změnil tu mentalitu tady v České republice, kde tady se říká, to jsou peníze z Bruselu, to je cizí, to tady můžeme, jako, to nevadí, když se tady s nima jako zašmelí, že to jsou peníze nás všech, které já ti řeknu třeba případ, jo. Tady se postavil v nejmenovaném městě jeden zvedací most, jo, a ten mechanismus, že jo, je strašně drahý na zvedání. A oni ho tam přidělali napevno, protože řekli, ten se stejně nikde zvedat nebude, to je tam je málo vody, tam nikdy žádná lož neprojede. Takže a pak se řekne, ať to jsou peníze z Bruselu, je to jedno, a to je za miliardu. A ty peníze jsi mohla použít třeba, já nevím, na něco jiného, třeba na další, mohl mít tři mosty, místo toho máš jeden. Jo? A takže ta mentalita, to jsou cizí peníze, to jsou peníze z Bruselu, to je potřeba změnit, no, ale tak to je. Jo, my máme chuť to utratit, ale nepřemýšlíme o tom vlastně ekonomicky vlastně, nebo efektivně, jak to efektivně utratit v rámci té možnosti. Ona převažuje kvantita nad kvalitou, jo.
Protože občas je problém v tomto, asi mi nebudeš věřit, že těch peněz je až moc. Já to nechci vidět. Jo, těch peněz je až moc a občas v některých operačních problémech je tak, operačních programech je takový problém, že za co to utratíme, tak se občas vymýšlej hovadiny. Jo. Protože těch peněz přistálo tolik, v roce 2007-2013 to bylo asi 700 miliard. Tam prostě Evropská komise vrhla 700 miliard. A teď třeba určitá míra korupce, klientelismu, chybějící koncepce, dlouhodobé vize, co tady to, tak kdyby to bylo, tak se udělá zásobník projektů a utratí se to, nebo utratí, vyčerpá se užije to správně, užije se to dobře. Ale když najednou se ani pořádně ty dlouhodobé koncepce chybí, tak prostě se to začne jako vymýšlet, tak za co to utratíme, přece to protože největší, když se úplně nejhorší, když se nějaký peníze vrátí do Evropské unie. Jo. To je úplně největší, to je toho by tady, jako já se toho nebojím, tak neumím to vyčerpat dobře, no tak si něco jo, vrátím. Jo, ale ne, musím to tady prostě ne, to nějak za nějaký něco, nesmysl no. utratit, jo, a tak jo. Já jsem spíš pro tu kvalitu, než pro tu kvantitu. Chtěl bys něco ještě třeba doplnit? K tomu, co jsme si tak povídali, nebo máš pocit, že jsme ještě nějaký něco jako vynechali, nebo máš chuť něco sám na něco upozornit nebo sdělit ještě? Tak ono to téma eurodotací je hodně propojený. Říkáš, že bys vydržel mluvit 4 hodiny, já to chápu, ale... Můžeme o tom ale... mluvit 3 dny. Já... Jo, už i 3 dny. Klidně 3 týdny, jo. To prostě, to já tady mám historky z auditu napsaný. Ale když si říkáš, že o nich nesmíš mluvit. Že jsi anonymní, jako, anonymní, ale... Co bych chtěl doplnit, já bych si přál, že když jsme auditovali ty eurodotace, jezdili jsme na ty projekty, tak jsme přišli na takové obecní věci, co se týkají funkčnosti toho státu. Jo. Takže já bych si přál, aby jsme tady měli prostě nezávislou a kvalitní státní správu, protože ta souvisí se vším. Jo. Takže jako zasahovat do její nezávislosti, je potřeba posílit, aby se ty úředníci nebáli dělat tu svoji práci, a ne, že je každou chvíli můžu vyměnit. Jo. Takže mít kvalitní zákon o státní službě, pokud budete mít kvalitní, nebo my všichni, kvalitní státní správu, která se nebojí dělat tu svoji práci, pak se budou i kvalitně čerpat eurodotace. Máš nějaký dotaz? No, oni ty státní úředníky měli se vyhodit, já to znám z těch komunálů. Ty jsou tam prostě ty se nedají vyhodit. Takže proto mají tu jistotu, že to, co dělali doteďka, a co není vždycky úplně košer, můžou dělat dál, protože už je nikdo nevyhodí. Pokud s někým z nich, jako s jedním z těch Prahy 6, nespadne rovnou ta trojská lávka, tak on nejde do důchodu. No, já neznám úplně ty zákony týkající se komunálu. Je... Ale já tady mám z komunálu teďka dva případy, když jsem se chtěl zeptat na to, co bysme k tomu řekli, jo? Že tady je vysloveně, jsou tady dva pokusy pražský, čerpat dotace na zcela neoprávněně, jo? Tak jestli by byla chvilkuťka času, tak pojďme na to. Zatím žádný znamení toho, že máme končit, nedostávám, takže pojďme na to ještě. Já si na to vemu brejle. Já nemusím. Podívej se, tadyhle jsem si to napsal. Pražská komise loni v červenci povolila České republice přesunout polovinu evropských dotací původně určených na podporu vysokorychlostního internetu do jiných programů. Šlo zhruba 8 miliard korun, z nich 5,2 miliardy přesunuli do integrovaného regionálního operačního programu. Mezi nejrizikovější oblasti v programu Praha polrůstu Možná bych to zhrnul, nemusíš to číst, teď mi to má hodně stránek. Nemá to hodně stránek, to je jedna stránka, příteli. Stavba jedna metro... stránka. Ano, končí už tou věci. Patří mezi ty nejrizikovější, patří stavba velkokapacitních parkovišť P+L a stavba energeticky úsporných budov. Takže parkoviště P+L. Mm-hmm. Parkoviště P+L se tady plánuje natáhnout na Smíchově u nádraží a bude tam parkovat parkovat přes 1000 aut. Mm-hmm. A my víme, že když se podíváme do mezinárodního Wikipedie, tak parkování P+L je park and ride. A to je, že zaparkujete někde mimo Prahu a pojedete dopravním prostředkem do Prahy. Mm-hmm. Dá se to říct anglicky, tam to je jasně napsané. Česky je to ale P+R parkoviště, je parkoviště nejblíže u dopravního prostředku.
Takže oni to tam mají u dopravního prostředku, tam je tramvaj asi 200 metrů daleko, tam je asi 350 metrů tramvaj metro. A tohle to oni chtějí prosadit jako P plus R parkoviště přesto, že je to podle evidentně evropského smyslu pro P plus R parkoviště, parkoviště není. A chtělo to chtějí platit z evropských prachu. Takže může se dobře stát, že je to skutečně rizikový, a že až ty peníze vyberou, tak je zase vrátí. A pracuje se na to velmi intenzivně, tady je na to ministerstvo železnice v tom zainteresovaný a další. Tak to máme jeden program. Tak se k němu takhle podíváme teďka a uvidíme potom. Pak tam máme ještě jeden. Vydržíme, jasně, jasně, ale máme čas, teďka se zaměříme na ten jeden. Takže ty jsi trošku smíchal, jako nejdřív byl internet, teď byl nějaký parkoviště. Ne, tak ten internet se zrušil. Jasně, ale jako, jak jsem říkal, tak o tom, jaké projekty se budou financovat, tak je to popsáno v operačním programu, který se jmenuje Praha pol růstu a tam je popsáno, co se může a nemůže financovat. Jestli je jenom problém, že se to jmenuje P plus R, tak já úplně nevím, jestli to je jenom formalita, nebo jestli je to navázáno na nějakou podmínku čerpání, tak já bych tam normálně oslovil jako poskytovatele dotace, což je Praha, což jsou Piráti. A zeptal se, jestli teda ten příjemce doopravdy jako na tento projekt čerpá v souladu ještě s tím operačním čerpá programem. Jo? Takže tam je to otázka, aby ten poskytovatel dotace, což je Praha, prostě se jako zkontroloval, jestli ten příjemce skutečně splňuje ty podmínky v té výzvě, v tom operačním programu a v té smlouvě, kterou spolu podepsali. A pak se to takhle zkontroluje, jo. Ale já si teď úplně nedokážu odpovědět, jestli P plus R je financovaný, nebo jestli by se to mělo jmenovat P plus Q, nebo nějaký jiný. Ne, P plus R je vždycky financovaný. Jde jenom o to, že v Česku se ten termín zneužívá, protože se říká, dejme tomu, že asi takový rozdíl je mezi tím, jako mezi Smíchov a Beroun. My říkáme P plus R a P plus R je něco, co by mělo být v Berouně, protože je to mimo město, zásadně mimo město, aby to ulehčilo dopravě do města. Ale my si to postavíme ve městě, čili tady to ještě zhorší tu dopravu a už to není P plus R, že park and ride je prostě pro... Jasně, ale tohle to je věc, já tomu naprosto rozumím. Čili je to podvod. To je jako kdybychom řekli, že ta budova má 5 pater a ono, každý patro bylo dvojitý. Takže to najednou je vlastně 20 pater. To je otázka způsobilosti, to není podvod, to je otázka způsobilosti, jestli tenhle projekt je v souladu s tím operačním programem, jestli ten operační program má financovat, já nechci zacházet do nějakého názvosloví, jak se to má jmenovat. Pokud ty typy projektů jsou takového rázu popsány v operačním programu, který schválila Evropská komise, tak je to v pořádku. Ale pokud ten projekt neodpovídá operačnímu programu a mají se financovat projekty jako někde dál, třeba v Berouně, tak pak je to problém. Takže je otázka podívat se do toho operačního programu, do té výzvy a celé to posoudit. Teď to tady asi během 10 minut úplně nerozumíme. Zásadně nerozumíme, protože my říkáme něčemu střecha a ona tam žádná není. Čili my máme terminový problém s tím, že my říkáme, že něco je P plus R. Ono to P plus R není, protože je to ve městě a ve městě se P plus R nedělá. A přesto na to načerpáme dotaci. Tak třeba takovýhle P plus R parkoviště je vedle Šárky. P plus R parkoviště víme, že má sloužit k tomu, aby lidi mimo město nasedli a jeli do Prahy. Jo. Když to ale postavíme v Šárce, tak to kde prostě... je velká cedule, že je to placeno z evropských fondů, tak je to přesně tenhle podraz jako tohleto. A tohleto tady plánuje teďka magistrát a Piráti na to koukají a běží to pod rukama a neřeknou ani slovo, protože tomu nerozumějí. Že tam nemají lidi, kteří by dokázali rozlišit, co je P plus R parkoviště, přestože to každý ví. Tak pošlete, jestli máte nějaké pochybnosti a nevěříte tady prostě, já nevím, poskytovateli dotaci z Prahy, já nevím, jako, kdo tam je politicky, jako na tom, kdo má na starosti ty dotace v Praze, tak stačí napsat prostě dotaz na Evropskou komisi. No, napíšem dotaz. A zeptat se, co je jako můžete nám definovat P plus R a jestli to odpovídá prostě definici tohle. Takhle se to většinou řeší, když už tady vyčerpám, samozřejmě nejlíp je zajít si za poskytovatelem dotace, což je Praha, zajít si na MMR, kteří mají na starosti tu koordinaci,
Jo? A když tady vyčerpáte všechny možnosti, tak jako nic vám nebrání tomu napsat jeden dopis a zeptat se, jaká je definice P plus R a jestli operační program Praha Polorůstu financuje skutečně P plus R nebo něco jiného. Jo? Já teďkon tady asi neznám detaily, neznám ten operační program, jako jestli to třeba není jenom otázka interpretace a třeba je to v pohodě. Jo? Třeba je možný, že prostě ten operační program komise schválila, že ty parkoviště se můžou stavět ve městě, já to teďko nedokážu říct. No v zásadě se jim pak nemůže říkat P plus R. Jasně, tak se jim bude jmenovat P plus R. Nebo místní, nebo P plus K. Jako... Nebo je to jiný, ale P plus R je specifikum, který je... A já s tím souhlasím, Petře, ty s tím souhlasíš? Souhlasíš s tím, že P plus R má být v centru? Asi ne. No. Tak, ale a já mám poslední dvě otázky. Já vím, ale to už tečem. To můžeme mimo... A my už tečem, protože jsme na vodě. Protože houseboat je na vodě a teče voda, takže my taky tečem. Poslední dvě otázky. Máš rodinu? Jo. Super. Dvě děti, jedna manželka. Tak to je skvělý. Zdravotní stav? Výborný, dobrý, relativně skvělý, dobrý, dostatečný. Dobrý snad. Dobrý, za tři? Tři plus. Tři plus, takže dvě minus. Dvě minus. Dobře. A sportuješ? Stolní tenis, třetí liga hraju. Skvělý, takže vlastně seš, jenom chci říct, vlastně, proč se na to ptám, je, že seš smýšlící rodinou. Mm-hmm. Zdravotní stav vlastně měl by si fungovat dál, snažíš se nějak fungovat, abys byl zdravej a abys mohl vykonávat svoji práci dál. Já ti držím palce. Děkuju. A děkuju moc za povídání. A já děkuju za dotazy a za pozvání všem. Mm-hmm. Mějte se krásně. Děkuju.